Já myslím, že se stejná závislost těch dynamických složek, stejná závislost se dá ukázat i na tom, na těch výrocích. Normálně antropologové a potom odvození odborníci, specialisti na humanitních oborů, na humanitu, humanistici, na humanistika, tak normálně uznají takový fakt, že Havel je disident a Havel je prezident. Těžko by cokoliv pořídili ve svých oborech, kdyby chtěli principiálně popřít pravdivost obou výroků. Nebo jsou pravdivé tyto výroky? Nejsou. No vita, tak jsem s tím. Úřad, tak nemůže být přítomné v čase. To vyžaduje lekci z logiky. Nedejme se plést tím je. Funkce toho je není vyjádření přítomnosti. Funkcí toho je stotožnění, jisté stotožnění těch dvou pojmů. A ta minulost patří do predikátu. Havel je ten, kdo byl před listopadem vyzněl. Ano. Takhle by se měl číst, dešifrovat ten výrok. Ta myšlenka, která je zatím, je tahle. Havel je totožný s tím, kdo byl před listopadem disidentem. Ja? To je tady potom. Po listopadu, že je prezident po listopadu. Tak teď už bychom asi neměli problém uznat pravdivost obou soudů a neměl by jí mít žádný antropolog. Pokud by pochyboval, tak ho poženem do noetiky a tam dostane umravnění. Ale kdyby ten komplex životních aktů, který konstituuje to být disidentem, kdyby tvořil identitu toho Havla, čili ta sekundární identita, ta fenomenoidentita, kdyby tvořila identitu Havla, jedinou základní ontologickou, tak to tenhle druhý výrok už není pravdivý. Čeho? Takže takhle se dá názorně ukázat za předpokladu pravdivosti soudu potřebného porozumění, jak se ta pravda realizuje v tom soudu. Tady musí být identický subjekt, který mu ten predikát patří. A ten subjekt musí vyjadřovat toho reálný objekt. No. Dobře. Tak řekněme, že v prvním kole jsme teda tu identitu lidského jedince osvobodili od těch antiesencialistických, že jo, dynamizujících výkladů, který to
všechno chtějí vidět jenom v tom životě. Jo, vidíš, to jsme, vyšli jsme z toho vlastně a nedotáhli, že jo. No, v tom případě bych řekl, že ta kulturní příslušnost netvoří lidství, jedince. Oni to založili na tom, že tvoří, že jo. A pak teda říkali, to je lidské právo, jo, to je požadavek lidství, individuálního lidství, aby stát respektoval kulturní příslušnost menšin se vším, co k tomu patří. Pak se dostávají samozřejmě do pasti, že v případě agresivních kultur, když chtějí zachovat liberální demokratický stát, v ústavě pluralita, svoboda, že všechno tohle. A zároveň legitimizují nároky občanů kultur, které jsou agresivní. Do dnešní situace si dosaďte, prosím, pěkně. Multikulturalismus řádí mimo jiné v západní Evropě. Jsou tam jisté kultury, které představují ohrožení svým náboženstvím, svým právem, svou morálkou. Jsou přesvědčeni, že mají dobrý svět. A tak na jedné straně mají lidská práva žít podle toho, ale z hlediska právního systému státu, v kterém žijou, by měly být stíhány, omezovány. Čili ukazuje se, že to nejsou lidská práva. A realita je taková, jak víme, že už jsou tam některé zóny, kde tyhle ty příslušníci agresivní kultury už mají svoje zákony, svoje pravidla. A stát je bezmocný a rezignuje na prosazení práva, které má platit v tom státě. Taková je realita. Například pověstný je prý v tomto ohledu město Birmingham. Tam už jsou ty centra, ty zóny, kde už se právo neuplatňuje. A nebude to město jediné. Vys ovoce multikulturní osvěty, multikulturní ušlechtilosti. Vys účinky dynamického výkladu člověka. To spolu souvisí. Já tady mám ještě doplňkové téma. Ono moc času není. Já jsem měl spor s jistým úctyhodným oponentem o ten pojem pravicový člověk. A vzniklo to tak, že on kritizoval nějaké lidi, kteří se hlásí k pravici, nejmenovaný oponent, kteří se hlásí k pravici a on říká špatně, mylně, nepatří tam. Proč? Protože nejsou loajální k západu, k západní civilizaci. A já diletant v řádu politického myšlení, jsem si to přečet jako učeň a vyrostl jsem na tom jako
Nějak mě to nešlo, nešlo mi to dohromady, tahle jako diskriminace nebo vyloučení. A ten oponent tam operoval tím, že jo, když chcete, já nevím, cílem té jeho úvahy bylo rozlišit, kdo je pravičákem, skutečně pravicovým člověkem a kdo ne. Kdo se jenom neprávem takhle chápe. Ano. Takže co je potřeba k tomu, abychom odlišili autentického pravicového člověka od neautentického? Jenom zdánlivé. Co je k tomu potřeba? Já rozum, že to je tak triviální, že čili definice pravicový člověk, nebo pravice, on začal pravicí, on nemluvil o pravicovém člověku. No a našel tam tři charakteristiky. On říká, že to jsou charakteristiky. Jednak morální absolutismus. No, neděsme se toho, to je klasická morálka, universalistická, nerelativizovaná morálka. Potom soukromé vlastnictví a ta lojalita k západu. A říkal, že tohle jsou historické, empirické charakteristiky pravice. Ale pravda, to říkal až, to upřesnil až po diskuzi, nebo v průběhu diskuze. Ale s tímhletím začal a říkal, nejdůležitější, nutná je ta lojalita k západu. A protože ty zdánliví pravičáci postrádali ten znak, proto je odmít chápat jako autentické pravičáky. A nepřipouštěl, že by se ten západ mu zdegeneroval? No to je první, co mě na tom napadlo. Že jo? Protože jsem tušil nebo věděl, proč oni že tu, k tomu západu jsou dneska jako na distanci, mají odstup. No ale pak mě teda zarazilo, že on to tušil, že musí mít tu definici, aby ten rozsah toho pojmu, že jo, ale pak mě zarazilo to, že on říkal, tak jedinej tenhle je nutnej a tyhle dva jsou na hodinu. A nutné pro to, aby to byl člověk pravice, aby se ten nutný spojil aspoň s jedním na hodinu. Jo? Čili jestliže tohle je A, tohle B, tak nutný plus A nebo B. Jo? Jeden z těch druhých a to stačí k správné definici pravičáka, a k tomu, abychom je odlišili skutečného pravičáka od zdánlivého. Tak nad tímhletím jako rozlišením a jo, na tou hierarchii těch znaků jsem zapochyboval. Pochybovali byste taky? Připadalo mi to účelu. Jestli je něco znak, v rámci definice, tak je to nutné v rámci té definice. On na to odpovídal ovšem, jo, v diskuzi na to odpovídal tak, že jemu nešlo o definici. Že mu šlo o charakteristiky, popis, jak se pravice jako v historii, jo, chovala. Jo. Jak různý postoje, různá řešení, různá rozhodnutí v historickém procesu zaujímal. A tak by neměl vylučovat jakoby do rozsahu toho pojmu ještě někoho jiného, ne? Že prostě
popis jako faktického stavu, tak je on nepoužitelný pro ten jeho záměr, no, rozlišit, že jo. Plus jednoho nahoděného. Tohle nutný je tohle, že jo? Buď tenhle ten, to je Cčko teda, že jo? C plus buď A, anebo C plus B, že jo? To mohlo být taková pergola, že pravicový je ten, kdo je lojální A, anebo je lojální A, co jiného, tak ale tam už je zase ta nutnost, tak ta definiční. No nahodilý pro ten celek té definice, jo? Můžeš si vybrat, alternuje to, že jo? Ale vemte si teď obsahy. No, je to takový přitažený za vlastně. Tohle je naprostá jednička. Ta lojalita k západu je proto, že jo, znakem, protože ty hodnoty obsahly. On by sám řekl, že západ, který je ztratil, nebo který je nemá, tak nezasluhuje lojalitu. Například západ v komunisticko-nacistickém provedení, to byl přece západ. Že? Takže ta volba toho jediného, toho nejdůležitějšího, ta je upravená pro tu potřebu. No. A potom je tam, že jo, tady ten sklus k těm historickým charakteristikám, že to jsou jenom, já vám to přečtu, jak on to říká. Šlo o charakteristiku pravice jako historického, politického, empirického fenoménu se všemi jejími kontradikcemi a